Teď si jistě říkáte, co jiného by nám mohli ukázat z horního Adršpachu než textilku. Ale dívejte se dobře. Ano, to je výroba palubních desek pro nové Škodovky. A jak k tomu všemu došlo? Budovy až do letošního roku patřily Texlenům. Měli tu učňovské středisko. V poslední době neměl ovšem Texlen dost učňů a závod se pro ně stal nerentabilním. Tak si poznamenejte, od začátku tohoto roku je majitelem národní podnik PAL. Vyrábí tu palubní desky pro novou Škodovku. Tu vám zase ukážeme v některém našem příštím týdeníku. A ještě něco. Nevíte o nerentabilních provozech, které by se také daly využít hospodárně?